Nám nejde jenom o důchody. Určité jistoty je třeba vrátit všem, protože dopady špatné hospodářské politiky se nevyhnuly téměř nikomu. Velkou tíhu reformy nese na svých bedrech český venkov a jeho hlavní odvětví zemědělství. Chci zcela jasně říci, že si představujeme náš venkov jinak, než jako vylidňující se území bez dopravy, bez kultury, s nízkými mzdami a vysokou nezaměstnaností. Naše zemědělství určitě by mělo vypadat lépe, než jako prázdné stáje, špatně obdělané pole, nejnižší mzdy a trvale klesající výroba. Myslíme si, že máme na to, abychom konkurovali za určitých předpokladů celému světu. Jaké to jsou předpoklady? Jak toho chceme dokázat? Zkrátka dobře, celkem prostě. Chceme se zasadit o to, abychom dělali agrární politiku, která odpovídá zájmům této země, to jest obyvatelům a zemědělcům, nikoli v cizím producentům, překupníkům a spekulantům. Abychom toho dosáhli, tak chceme prosadit následující zásady. Za prvé, chceme přiměřenou ochranu trhu před zničujícími dovozy dumpingových, vysoce dotovaných potravin ze zahraničí. Za druhé, vyvést přebytky, které tady stále ještě jsou, do zahraničí, aby český zemědělec mohl vyrábět. A za třetí, do českého zemědělství se musí bezpodmínečně dostat další finance, aby tento obor přežil. Myslíme si, že by bylo lépe, než do české spořitelny dát například 4 miliardy do našeho zemědělství. Volte DŽTR, volíte své životní jistoty.